Tak děkuji za slovo, dámy a pánové, pěkné dopoledne. Asi jste si všimli v Praze billboardy s heslem bojuji za nižší náklady Pražanů. Jak vidíte, není to pouze příslib do budoucna, ale je to přítomný čas, ale je to vlastně i minulost. Je to minulost, přítomnost i budoucnost. Politik je za mě důvěryhodný pouze a jen tehdy, když je konzistentní a stálý. Já jsem bojoval za nižší náklady lidí, třeba bankovní poplatky, ještě vůbec, než jsem vstoupil do politiky. A poté, když jsem tam vstoupil, tak jsem bojoval za lepší postavení spotřebitelů, za nižší náklady exekucí, za kultivace prostředí exekucí a insolvencí. Konec konců od 1. září běží milostivé léto. Já doufám, že se do ně zapojí co nejvíce dlužníků. Ale také proti energošmejdům a dalším hoštaplerům. Na pražském zastupitelstvu jsem konzistentně s tímto vystupoval proti všem neodůvodněným zdražením, což je například vodné, stočné, a to i v roce, kdy se snížilo DPH, svoz odpadu, parkování, daň z nemovitosti, která v některých městských částech vzrostla na dvojnásobek. Já budu chtít snížit právě některé tyto položky, jako je vodné, stočné, svoz odpadu, jednorázové jízdenky. A pokud by krize pokračovala, tak i příští rok zavést po vzoru jiných měst a zemí bezplatné MHD. Dále chceme dát mimořádné odměny těm, co pobírají v Praze tabulkové platy a navázat tak na aktivitu, která byla tady za předchozího vedení Adriany Krnáčové. Mám tím na mysli klíčové profese, jako jsou městští strážníci, učitelé, zaměstnanci v sociálních službách, prostě tam, kde to město má tu možnost jako navýšit ten plat, který je tabulkový. Chceme pokračovat v balíčku okamžité pomoci Pražanům, kterou jsme prezentovali jako opozice na zastupitelstvu a ke které se tento čtvrtek určitě vrátíme. Ten pomůže cíleně rodinám, domácnostem, seniorům, matkám, samoživitelkám či rodinám, které jsou už dnes ohroženy chudobou. A to odpuštěním školkovného, poplatky za družiny, zajištěním obědů ve školách, školkách, doplatkem na příspěvek na bydlení. A především bych rád, aby jsme po dohodě s pražskou plynárenskou zavedli sociálně energetický tarif. Pražané se nesmí bát zimy. A k tomu je potřeba profesionálně vést městské firmy. Kam současný stav dospěl, současný stav nekompetentnosti a šlendriánství, že my vlastně nejbohatší městské firmy, která dávala městu každý rok 500 milionovou dividendu, tak jí schvalujeme půjčku nebo záruku na půjčku. A nebo to skončilo dozimetrem, v této chvíli zatím minimálně v dopravním podniku. Kde na to vzít, se mě budete ptát. Například vrátit Praze 650 milionů korun, o které Praha přichází od roku 2012 změnou rozpočtového určení daní, což tehdy prosadilo hnutí STAN. Praha má navíc 70 miliard na účtech. Ano, jsou alokovány na některé věci, ale některé projekty mohou počkat. V krizi musíme pomoct především občanům, aby jsme potom tady mohli stavět krásné budovy Filharmonie například. A chceme zároveň nalákat, aby v Praze, řekněme, když to řeknu, zlegalizovali nebo papírově se přihlásili lidé, kteří zde fakticky buď bydlí, nebo jsou tady zaměstnáni. A za každého takového člověka, který má tady trvalé bydliště, tak Praha dostává samozřejmě prostředky. Je potřeba si uvědomit, že Praha obhospodařuje v dopravě zejména, ale i ve školství, například střední školství, ve zdravotnictví, v sociálních službách mnohem více lidí, než kolik má tady trvalé bydliště. Stejně tak bych rád tlačil na stát, aby posílil právě finanční prostředky pro Prahu, aby to odpovídalo skutečnému stavu toho, co Praha nabízí jako služby a servis. Dámy a pánové, už tady bylo řečeno, antibabiš nezabírá. Antibabiš těm lidem ty účty za elektřinu nezaplatí. Antibabiš nepatří do komunální politiky. Opravdu ne. Bohatá Praha neznamená automaticky, že každý Pražan je bohatý. A v této krizové chvíli za mě to chce někoho, kdo je konzistentní a nehraje divadlo a lidé mu mohou věřit. Někdo, kdo má zkušenosti celostátní politiky, protože celá řada věcí je protkána a propojená se změnou legislativy. Aktuálně třeba řešení krátkodobého ubytování. A někoho, kdo je jednoznačně na straně spotřebitelů, klientů, zákazníků, Pražanů.
Jmenuji se Patrik Nacher a jsem lídr kandidátky hnutí ANO v Praze. Děkuji za pozornost. Já děkuji.